Ne, naštěstí morbidní obezitu nemám. A napsal, to neklapne, já tě nechci, seš tlustej. No. Já jsem ani na krásu nekoukal. Chtěl vztah, já už jsem tak vyprahlej po lásce. Já jsem řekl, jo, jdu do toho, chceš vztah, on chce taky vztah, hotovo. 10 minut nepsal, tak jsem napsal, co se děje. On napsal, že to není současná ta fotka. Já říkám, je to focený před 14 dnyma. Tak jsem mu udělal fotku tady přímo, jak ležím. No tak tam asi vylezly faldy nebo co, tak asi našel na profilu, že mám napsáno, že jsem medvídek, že mám nadváhu, že jo. Skončilo to dřív, než to začalo. Smutno, nechtěl jsem brečet a furt jsem se strašně klepal, tak jsem si dal jednu skleničku šampíčka, no pak jsem si dal ještě druhou šampíčku, říkám a stop. No, tak já mám obezitu 1. stupně. Jde o to, že já jsem si nevybíral, že si mám vzít k sobě rounýho nebo staršího. Jo, no tak mu řeknu, no to by mě museli chtít.